OK. Poďme. OK. Jo, jasné, to bylo náhle. Mluvili byste klidně o Rusku, to znamená z fotbalu a fotbalu. Tam z té strany. No. Michal, není tohle slyšet asi? Slyšeli jste? Že uděláme to tam z té strany a půjdeme tam, hej? Nie to tohle slyšet. Zkus to ty, Geno teraz teda. Michal měl přání, že by se udělala vlna mexická, jestli by to šlo tam z té strany. A šlo by to takhle. Tak Wembley to není. Zkusme ještě raz, ale tak koordinovaně vše. Tak tohle národní neviděl. OK, dámy a páni, na úvod si dáme hru, ktorú sme nevideli v tej predošlej časti. Hra sa volá Teleshopping. A budem veľmi rád, ak si túto hru na úvod dajú títo dvaja ľudia. OK, ale pozor, na to potrebujem dostať jedného z vás na malú chvíľu na pódium. Na malú chvíľku, poďte slečno, to je jedno. Poďte vy. Potrebujeme do tejto zázračnej škatule, Jste to už přede mě. to u nás na Slovensku kamarádi to stihne, Níž to nejde. vybrať 6 vecí. A vy si musíte zatiaľ premyslieť, že o čo by ten teleshopping mal byť. Mal by to byť na niečo na záda, nebo na hlavu, nebo hocičo, to je na vás. Čiže pohlavní orgány. Na liečení pohlavních chorob. A to neviem či. Na liečení pohlavního oparu. Hej, No. to věcí jako pohlavní choroba, takže to je jedno. Pohlavní opar, no dobré, no. OK. Čiže, poďte sem. Vyberte prosím 6 alebo 7 vecí, rôzne, čo tu nájdete, hociaké, a dajte ich do tejto škatule. Aj tu sú. Dámy. Nejaké veci, hej. Čo chcete, tam dajte. Tieto dámy vyberú 6 vecí, aké si len nejakým spôsobom vymyslia a chalani tieto veci budú musieť zakomponovať do DEA. Já jenom, jak tady vidím ten štík, jak to vypadá, když tady mají hobiti zahradní restaurace. OK. OK, čiže odteraz začína teleshopping na liečbu pohlavných chorob a chalani musia použiť veci, ktoré sú v tejto škatuli, ktoré vybrali sleční, na to, aby ten teleshopping zrealizovali. Povedz, keď si ready. OK, nech sa páči, začína sa teleshopping teď. Ahoj, všichni vás tady vítám. Než poslu svého dalšího hosta, můžu vám říct, máte někdo problém s pohlavními chorobami? Vy ne, vy ještě chodíte do školy, a vy? Vidím, že ano. A kdo vám si poradí? Můj přítel Horst, jsem já, ale on je Rudy. Rudy, ahoj. Ahoj, ahoj. Jmenuji se Rudy Makumba a mám opravdu velké problémy s pohlavními chorobami. Vím, viděl jsem tě ve sprše, ani se nedivím. Ano, tak nového, to je jasné, že to jsou problémy. Ano. Prosím tě, mám takový problém, strašně mě to svědí.
Tak jestli to svědí tebe, tak to svědí nás oba. Tak to je. Co je proti svědění? Ano. Co je proti svědění, aby nás to nesvědělo? Ano, svědění je obyčejně ten první příznak, ten první problém. A na něj samozřejmě naší neuvěřitelné sadě na léčení pohlavních oper jsem chtěl říct, je toto. Tak to je skvělé, není to skvělé. A k čemu to vůbec je dobré? Ano, je to samozřejmě tato krásná konívka, která sice se nezdá, ale je skutečně rychlovarná. Když si v ní ohřejete, skutečně ale hodně horkou vodu, tak se vám svědění bude zdát, ale minimální problém. Žijete toto? Můžeme to zkusit? Strašně mi to svědí, strašně mi svědí celé tělo. Šlo by to? Ano, ano. Máš teda pohlavní problémy jinde, než jsem si myslel. No skvěle bubláme, to skvělé, opravdu to skvělé. Je to tak. Jako v ohni. Ano. Štrák jako v ohni nefunguje to, ale pozor, to není všechno. Když vás nesvědí na prsou, svědí vás partie samozřejmě trošku níž, jak se říká, pod pupíkem a mezi koleny. Ano, ano, to mě jako člověk velice mezi koleny svědí. Na to je nejlepší tohle! A to je skvělé. Ukážu vám proč. Protože dáte se to za hlavu a drvete se úplně pohodlně. A nikdy se to nedoškápete. Ano, dá se samozřejmě stále kombinovat s konívkou. Celá sada se potom dá posléze kombinovat dohromady, ale to si ukážeme za chvíli. Protože svědění po večerech mezi koleny, to není to nejhorší. Nejhorší snad je, když mě tady svědí noha. Tebe pořád něco svědí, Ano, tak mi to svědí. Dobrá, tedy ukončím definitivně tvé svědění neuvěřitelným, ale neuvěřitelným vynálezem z naší sady. A to je tato helma. Když se položíš, Položím se? stále ti to svědí, No svědí to jako čert. Svědí to jako čert. A tato helma ukončila tvé problémy se svěděním. A než se ho pamatuje, ukážeme si samozřejmě ještě další výrobek z naší sady, ten už není proti svědění. Tento výrobek je samozřejmě už potom, když vás to přestane svědit, abyste si užili krásný večer, poprosím tě. Ano? Mám takové divné svědění u hlavy, že mě něco volku. To je stále. Pokud si zakoupíte naše DVD s Horstem vystupující v této paruce, už se vám potom každá partnerka bude zdát krásná. Ano, hlavně každá partnerka se mi bude zdát oholená, když to takhle dostáhnu, protože není to opravdu stylné. Ano, samozřejmě je to tak. A k tomu, teď už se vrátíme k těm nejdůležitějším problémům, a to jsou problémy s čím, Horste? S oparem. Ano, je to tak, jsou to problémy s oparem a na problémy s oparem Jsou tyto dvě věci. ano, Například opar nikdy nebudete mít, když si nasadíte tuto masku a začnete úplně v pohodě. A tak to jsou dvě masky, promiňte, to jsem neviděl. A teď nám nevadí, že dostaneme opar, protože můžeme klidně.